Představujeme vám systém cvičení pomocí multitrenéru InSportline. Multitrenér je vhodný pro posilování váhu vlastního těla. Během cvičení tak posílíte efektivně veškeré svalové skupiny a spálíte velké množství kalorií. Techniky závisného cvičení jsou připraveny tak, aby bylo zapojeno celé tělo jako jednotný koordinovaný systém. Cviky s multitrenérem umožňují třírozměrné pohyby, které nejsou možné cvičit s jiným nářadím. Tyto cvičební pohyby se od tradičního cvičení odlišují tím, že ruce i nohy cvičence jsou obyčejně uchyceny v jediném bodě, zatímco druhá část těla se dotýká země. Kompaktní a lehký design multitrenéru nám umožní ho využívat opravdu kdekoliv, v areálech pro tréninkové programy, na hřištích, tělocvičnách, doma nebo při cestování v hotelovém pokoji. Další výrobky InSportline zakoupíte na www.insportline.cz.